Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Téma digitálního učebního materiálu JS04 je Lisabon, první část. Lisabon je hlavní město Portugalska, nejzápadnější velké město Evropy, které v posledních letech zažívá renesanci, má živou a prosperující kulturu, která má v Evropě své jméno. Ovšem problémy jsou velká nezaměstnanost a vleklá finanční krize. Lisabon má přímý kontakt s Atlantickým oceánem a okouzlí turisty bílými vápencovými budovami, intimními uličkami, nočním ruchem, úžasnou kuchyní, typickým tancem a zpěvem. Právě proto láká k dovolené po celý rok. Stalo se i hlavním městem kultury v roce 98, kdy zde bylo pořádáno Expo 98. Ideální způsob, jak se dostat do Lisabonu, je letadlem z Prahy. Některé nízkonákladové lety, které sice vedou přes Budapešť, mají také příznivé ceny. Největší portugalské letiště je právě v Lisabonu, Aeroporto da Portela, a odbaví 15,3 milionů cestujících ročně. Letiště je také domovem místní letecké společnosti TAP Portugal. Právě sledujete lisabonskou čtvrť Oriente, kde je velké množství hotelů, spíše dražších a luxusnějších, ale také vstup do metra a velké autobusové centrum. I zde platí, že ideální je koupit si 24-hodinový lístek, který platí pro autobus, metro i tramvaj. Přímo z letiště jezdí 3 linky aerobusů, které míří do nejvýznamnějších částí Lisabonu. A právě jednou z těchto částí je Oriente. Linka metra z Oriente vám umožní přestup na další 3 linky metra, které společně pokryjí většinu Lisabonu. Linky mají své názvy i barvy. Azul, Amarela, Verde, Vermela. Při cestování v metru počítejte jen s portugalskými nápisy. Asi nejdůležitější je vstup do metra, entrada, a výstup, exit, saída. Označení stanic, výstupů a dalších informací vždy najdete jen v portugalštině. Naštěstí prodejní automaty na lístky jsou i v angličtině, tedy si dokážete koupit denní lístek, týdenní či jen lístek na jednu jízdu. Lisabon také hostí 2 agentury Evropské unie. Evropské monitorovací centrum pro drogy a drogovou závislost a Evropskou agenturu pro námořní bezpečnost. Také zde najdeme 2 velké památky zařazené do UNESCO, a to je Belém a Jeronimus. Most, na který se právě díváte, se nazývá Ponte Vasco da Gama. Byl dokončen v roce 1998, má 17 kilometrů a patří nejdelším mostům na světě. Tento most je postaven nad řekou Tejo. Lisabon je postaven na 7 pahorcích, má teplé podnebí, s mírnou zimou a velmi teplým létem. Díky golfskému proudu jsou zimy s průměrnou teplotou kolem 15 stupňů Celsia během dne a 9 stupňů v noci. Sníh a mráz jsou zde vzácností. Díky blízkosti oceánu je větrno a rychlé změny počasí. Město se táhne podél severního břehu řeky Tejo, kterou turisté mnohdy považují již za moře, protože se nedaleko do Atlantského oceánu vlévá. Významnou památkou je Santa Maria Maior de Lisboa, nebo také známá jako Sé de Lisboa. Jedná se o římsko-katolickou katedrálu, která přežila velké množství zemětřesení a často byla opravována. Právě proto je směsící řady stylů. Katedrála je jakési znamení křesťanského působení po dobytí křižáky. Také budova vypadá jako pevnost, což je důsledek obranných prvků před Araby.
Styly zde najdeme románské, gotické, neoklasicistické, ale také rokokové. Na základě nalezišť megalitů, dolmenů a menhirů můžeme usuzovat na původní keltské osídlení, ale také fenické vlivy. Oblast byla centrem obchodu, odbytištěm cenných kovů, soli, ryb a koní. Po porážce Hannibala během punské války Řím zbavil Kartágo Hispánie, tedy Pyrenejského poloostrovu, a vzniklo tak municipium Felicitas Julia. Římané zde stavěli obrané zdi, chrámy, divadlo, pohřebiště a tak dále. Město zkvétalo, bylo centrem obchodu a spojnice s Británií. Po rozpadu římského impéria zde v 5. století vtrhli barbaři a vandalové. V 6. století bylo Portugalsko integrováno do Visigótské říše. V 8. století byl Lisabon přemožen muslimskými silami, především Berbery a Araby ze severní Afriky. V Lisabonu se stavěly mešity, hradby a typické muslimské domy. Zpět byl Lisabon dobyt až v roce 1147 v rámci rekonkvisty křižáky. Zatímco Arabové měli ke křesťanství určitou toleranci, tak islám byl po dobytí velmi tvrdě potlačován. Lisabon je jedno z nejstarších měst Evropy a světa. Ovšem počátky známé historii se píší až s příchodem Julia Cezara. V tomto období vznikl název pro danou oblast Olisipu. Tento výraz najdeme i dnes na hotelích, obchodech či v ulicích. Následně zde vládly germánské kmeny a po dobytí křižáky v roce 1147 se stal Lisabon hlavním politickým, ekonomickým i kulturním centrem Portugalska. 98% obyvatelstva jsou Portugalci a 2/3 asi žijí na venkově. 95% je katolíků. Menšiny pochází z Angoly, Brazílie, Kapverdských ostrovů. V roce 2005 1/3 žáků pokračovala v univerzitních studiích. Ovšem dnes sociální poměry, chudoba a nezaměstnanost tento trend značně zvrátily. Velký rozmach zažívá Lisabon především v 15. až 17. století. Tato století jsou ve znamení námořních expedicí. Portugalsko se stává námořní velmocí, a to je především spojeno se jménem Vasco da Gama. Toto jméno je všudy přítomné v Lisabonu dodnes, na názvech obchodů, čtvrtí, ulic či mostů. Lisabon se stává centrem obchodu mezi Afrikou, Indií a Dálným východem, později také Brazílií. Získává tak velké bohatství, a to především z prodeje koření, otroků, cukru, textilu. Zlatá éra Lisabonu je 16. století. Pro Lisabon a také Portugalsko byla osudná dvě data. 1580 a 1755. V roce 1580 ztratilo Portugalsko nezávislost na Španělsku, a to až do roku 1640. V roce 1755 přišlo ničivé zemětřesení, které zničilo téměř 85% lisabonské architektury. Zemětřesení byla v Lisabonu běžná, ovšem takto ničivé zemětřesení bylo katastrofální. Portugalsko je zemědělská země, obděláváno je asi 43% plochy a právě v Lisabonu či v blízkosti u řeky Tejo se daří pěstovat víno, fíky, broskve, mandle, pomeranče. Velmi typický je i rybolov, především sardinky, tuňáci. A nesmíme zapomenout na zisk korků, který pokrývá světovou spotřebu. Průmysl je zaměřen spíše na textil, obuv, ale dominují hlavně služby. Jedna z nejstarších čtvrtí Lisabonu, kterou najdeme u jižního svahu řeky Tejo, se nazývá Alfama.
Tato čtvrť vznikala během islámské invaze a jednalo se o největší část města. Ovšem později, zvláště po zemětřesení, byla obývána rybáři, chudými a právě zde vznikla smutná, tesklivá píseň Fadů. Je to jedna z mála oblastí, která se po zemětřesení dochovala. A proto zde můžeme sledovat prvky islámské kultury. Vidíte nepravidelné ulice, nacpané domy, maurské znaky a architekturu od starého středověku až po 19. století. Po obrovském zemětřesení v roce 1755 rozhodla vláda, že bude nutné zbylé památky strhnout a vystavět město úplně znova. Protože co nezničilo zemětřesení, to zničilo tsunami, které dosahovalo až 30 metrů. Další temnou dobou Lisabonu byl počátek 19. století, kdy bylo Portugalsko napadeno Napoleonem, který plenil budovy, objekty a pustošil zemi. V roce 1910 bylo ukončeno vládnutí monarchie a ustavena republika. Ovšem byla poměrně nestabilní a už v roce 1926 byla republika svržena a nastaven režim Estado Novo, což je známo jako druhá portugalská republika. Byl to režim poměrně nacionalistický, který si však udržel během druhé světové války neutralitu a tak se především Lisabon stal bránou pro uprchlíky, případně špiony. V roce 1974 byl režim Estado Novo svržen v rámci Karafiátové revoluce a byla ustanovena Třetí republika. V 90. letech prochází Lisabon velkými renovacemi, modernizací, je vystavěn voz Vasco da Gama a pořádáno Expo 98.